Mezi Dubnicí nad Váhem a Otrokovicemi se jel závod amatérských cyklistů a juniorských reprezentantů z celé Evropy. Základní umělecká škola Otrokovice zahajuje další školní rok. A na stavbě městské sportovní haly se uskutečnil další pravidelný kontrolní den. Dobrý den. Aktuální zprávy z našeho regionu vám přináší televize Otrokovice. Svátek cyklistiky si druhý zářijový víkend užili všichni milovníci kol. Mezi Dubnicí nad Váhom a Otrokovicemi se totiž jel plánovaný závod amatérských cyklistů. Ten se konal jako součást mezinárodního přeboru mládežnických reprezentantů evropských zemí. Už podruhé se amatérští cyklisté vydali na trasu mezi Otrokovicemi a Dubnicí nad Váhem, tentokrát ve směru od slovenského partnerského města. Na start se jich postavilo přes 140. Družobné vztahy medzi Otrokovicami a Dubnicou nad Váhom už majú cez 20 rokov. A my si vždy hovoríme, ja mám takú myšlenku, že primátori, starostovia, bužmistri a polgármesteri, to sú ako naši maďarskí a polskí priatelia, si môžu kedykoľvek vypiť pohár vína, pokecať, ale to nie je dôležité pre družobné vztahy. Je veľmi dôležité, aby sme menili všetky kategórie ľudí, čiže od detí až po seniorov, aby sme boli od kultúry, cez šport, a toto je tiež jedna z myšlienok. Tento rok sme urobili medzi týmito štyrma krajinami Vyšegrádskej štvorky, ktoré majú navzájom podpísané každý s každým družobné vzťahy. To sa mi podarilo docieliť jak na katedrále práca dlhodobá, ale pred dvoma rokmi. Takže teraz sme asi jedna z mála takých štvoriek vyšegrádskych, ktorá má navzájom podpísané zmluvy a robíme tieto akcie spolu. S Otrokovicami sa nám robí najlepšie, lebo jednak sme geograficky blízko a jazykovo, takže je to asi najintenzívnejšie, ale priťahujeme aj ostatných. Tak minulý rok sme ponúkli, je to 54. ročník týždňov cyklistiky v Dubnici nad Váhom, tak sme ponúkli aj kolegovi z Otrokovic, pánovi starostovi, že ak by sa chceli spolu podieľať, tak by sme mohli pustiť etapu sem do Otrokovic, ale hneď skrsla aj tá myšlienka, že aby sme dali aj hobíkov, aby tam boli amatéri, hej, ktorí chodia na bicykloch, aby sme im takto pripomenuli naše družobné mesto. No a teraz na tom prvom ročníku sme boli prekvapení, bolo 97 závodníkov a tento rok sa 160 prihlásil, 143 sa prezentovalo na štarte, takže tá účasť bola zásadne väčšia a títo hobíci sa veľmi dobre sa zúčastňujú. Hlavne sa mi páči zo strany Otrokovic, že aj zamestnanci ako mestského úradu, hej, to je klobúk dole pred tými dievčatami. Poznáme sa dlhé roky, ale je to veľmi pekné a myslím si, že to plní ten svoj účel. Minulý rok sme robili asi 73 km, teraz sme to zvýšili na 90 a všetci si pochváľovali, sme mysleli, že budú trošku aj nadávať, ale tá akcia je veľmi dobrá a už sa všetci vypytujú, či to bude aj na budúci rok. Tak myslím si, že budúci rok ešte áno, veď voľby budú až na konci roka, tak kým vyvládneme, tak to bude 100%. No a potom uvidíme, čo bude ďalej, ale myslím si, že latku treba v týchto družobných vzťahoch nastaviť tak, aby už ani nasledovníci, starostia a primátori to nemohli zmeniť, lebo by ich ľudia odsúdili. Takže to je naša myšlienka, že by sme chceli v týchto vzťahoch pokračovať. A robíme to naozaj vo všetkých možných oblastiach. Tento rok bola aj prvá olympiáda našich detí v športe Vyšegrádskej štvorky. Takže to bola tu v Otrokoviciach. Budúci rok bude v Dubnici nad Váhom po 30 detí z každého mesta. A je to zase taká akcia, ktorá tie deti zblíži, nájdu si priateľov, dopisujú si a to je asi myslím to najdôležitejšie, čo má byť. Tento rok sme pritiahli už aj našich Poliakov, asi 14 Poliaci prišli, dvaja traja Maďari, takže na budúci rok si myslím, že aj z týchto krajín prídu ďalší na tieto preteky amatérov a to si myslím, že je ten cieľ našich družobných vzťahov, aby sme to robili pre ľudí, aby ľudia neboli kvôli nám, ale my, aby sme robili akcie pre ľudí. Součástí těchto akcí je rovněž takzvaná jízda hobíků, což jsou občané Otrokovic, Dubnice i partnerských měst Válců a Zavadského, s tím, že to někteří berou jako závod, někteří spíše jako setkání s přáteli, setkání s těmi, které
poznali v loňském roce na tom prvním ročníku, takže je to taková happy jízda. Můžu říct, že zatímco v loni bylo těch účastníků kolem stovky, letos jich o 50 více, a to jak u těch hobíků, tak i u těch profesionálů. Takže, jak říkám, toto je jedna z akcí, která je nová, a vzhledem k tomu, že se nám v loňském roce osvědčila, tak pokračujeme dále a máme ohlasy už k té části, která proběhla v dnešní den, že by byli všichni rádi, kdyby se opakovala za rok znovu. Společné akce, ať už sportovní nebo kulturní, mezi Čechy, Moravany a Slováky, ty jsou úplně úžasné. A je to výborné, protože lidi se potkávají, mají společné zážitky a prostě ty vztahy se posilují, udržují. A my to, když budu mluvit tady z té pozice poradkyně premiéra, tak to potom má své samozřejmě důsledky a dobré dopady, když se Češi a Slováci potkají kdekoliv ve světě, tak většinou se podpoří, táhnou za jeden provaz, a to je v Evropě skutečně důležité. Prostě je to takové dobré spojenectví, pozitivní spojenectví, a je dobře, že není jenom na úrovni vláda, ale že se potkávají takto sportovci, potkávají se lidé. A já bych za to chtěla hodně poděkovat, tedy za prvé městu Otrokovice, panu starostovi a celému zastupitelstvu, ale také panu primátorovi, že? Starostovi městě Dubnici. Začátek září znamená úvod školního roku také pro mateřskou školu Otrokovice. Ta má sice otevřeno i přes prázdniny, ale naplno otevírá třídy až spolu se základními školami. I letos čeká na předškoláky řada novinek. Především pro nejmenší děti od 2 let věku přizpůsobila mateřská škola Otrokovice nové podmínky. O malé ratolesti se totiž starají speciální pedagožky. Lidově řečeno chůvy. Jak už jsem říkala dříve, tak máme pro děti 2leté dvě chůvy, protože mateřská škola Otrokovice samozřejmě se snažila, aby zajistila 2leté děti a děti mladší 3 let, aby měli veškerý servis. Pro děti, které potřebují speciální péči, máme speciálního pedagoga, který se o naše děti stará a kterým věnuje péči. Samozřejmě máme letos trošku víc dětí, takže jsme naplnili pastelkovou školku, takže tam máme plné 3 třídy a máme přijatou novou paní učitelku a chystáme během roku takové tradiční věci. První týden v září se zúčastníme týdne mobility, který vlastně je pro celé Otrokovice, a v rámci týdne mobility bude sportovní klání dětí mateřské školy a pak už bude následovat plavání, školy v přírodě, výuka angličtiny, logopedie a samozřejmě na Baťově i keramický kroužek. Tak a teď si trochu zaspíváme a zahrajeme. Podíváme se totiž, jak začíná školní rok v základní umělecké škole Otrokovice. Ta za dobu svého působení už vychovala řadu vynikajících hudebníků a v produkci budoucích umělců pokračuje i letos. Základní umělecká škola Otrokovice má ve výchově budoucích muzikantů a zpěváků bohaté zkušenosti, kvalitní pedagogy a také skutečně vynikající výsledky v dalším uplatnění svých absolventů. My se zaměřujeme na výuku oboru hudebního, tanečního, literárně dramatického a výtvarného. V letošním školním roce se nám neustále hlásí ještě pořád noví žáci. Zaměřujeme se na to, aby žáci získali základní vzdělání v těchto uměleckých oborech a dále, aby mohli pokračovat na vyšších odborných školách. V loňském roce se nám podařilo, že se naši studenti nebo žáci umístili v soutěžích základních uměleckých škol, dokonce v ústředních kolech, což je velmi významné, protože se museli probojovat přes okresní krajské kolo až do ústředního. Tam se podařilo žákyni Teresce Podhajské získat ve hře na kontrabas umístění v tom ústředním kole a ve hře na kytaru Frederik Grimmel získal také umístění v tom ústředním kole, což byl teda velký úspěch. Potom také výtvarný obor se prezentoval v přehlídce výtvarných oborů základních uměleckých škol
umístil se ve stříbrném pásmu v celostátní soutěži, takže si myslím, že to je pěkný úspěch. Letos nás čekají soutěže také v hudebním oboru a v tanečním oboru, takže doufáme, že budeme také takto úspěšní. No a momentálně se připravujeme na vystoupení ke dni Zlínského kraje, tedy na Den Zlínského kraje, kde vystoupí naše školní kapela. Další pravidelný kontrolní den se uskutečnil na stavbě městské sportovní haly Otrokovice. Její rekonstrukce začala letos na jaře a pokračuje svižným tempem. Kontrolní dny jsou možností, jak se vedení města i členové zastupitelstva seznamují s průběhem stavby. Dohled nad jednou z nejvýznamnějších investic za poslední roky, tak mají dodavatelé stavby pravidelný a podrobný. Dnes jako první středa v měsíci probíhá na této stavbě kontrolní den. My jsme dostali upřesňující informace týkající stavby s tím, že dá se říct, že více náklady a méně náklady jsou srovnané, to znamená, ta stavba se nám neprodražuje bohužel. My jsme jaksi popravili projekt s tím, že jako podlaha měly být parkety na základě dalších informací a abychom posílili multifunkčnost celé haly, tak jsme změnili tedy podlahu, nebude to ta původní, ale bude to konipur, což je povrch, který umožňuje dokonce i sport v tretrách, to znamená, je to taková ulitba atletům, ale samozřejmě nejen atletům, ale i všem, kteří budou chtít využívat tady tuto halu. Takže v této chvíli dochází k tomu, že ta stava bude prodražená, nicméně nebude to nic dramatického, co nás nejvíc mrzí, bohužel, protože to je mokrá technologie, tak dochází k tomu, že musí být řádně podlaha, musí řádně vyschnout, protože jakékoliv jaksi urychlování by mohlo vést ke znehodnocení tohoto povrchu, takže toto jsou takové informace tady z této naší stavby. Další ještě informace, která se samozřejmě neprobírala tady na staveništi, ale je ve vztahu k financování celého projektu, tak máme požádáno ještě na kraji o posílení dotace. Vypadá to tam docela slibně. No a máme samozřejmě ve hře ještě žádost o dotaci ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Takže pokud by se nám tyto peníze sešly, tak by se výrazně zlevnila tato stavba. Jako za dávných časů si mohli připadat lidé na návsi v Pítkovicích. Konala se tam totiž přehlídka ručních hasičských stříkaček a v rámci soutěží se představily unikátní stroje z minulého tisíciletí. Ty se zachovaly jen díky pečlivé údržbě dobrovolných hasičů. Proběhla u nás v Pítkovicích soutěž ručních vahadlových stříkaček. U nás už je to teda tradiční, protože byl to vlastně čtvrtý ročník memoriálu Josefa Hiánka, což je víceméně významná osobnost pro nás, pro hasiče. Jehož zásluhou se právě ta historická technika u našeho sboru takovým velkým způsobem vlastně rozběhla a v podstatě je nestorem, nebo byl nestorem právě tady těch rozsáhlých sbírek, mezi které patří samozřejmě nejenom vahadlové stříkačka, ale i například parní stříkačka a další historická technika. Tato soutěž se už trošičku i rozběhla do širšího okolí, takže účastní se tady sbory víceméně z celého kraje. I když v letošním roce se u nás nezúčastnilo mnoho družstev, přesto to zastoupení bylo prakticky z poloviny okresu Zlínského kraje, a to konkrétně z Kroměřížska a ze Zlínska. Soutěž jako taková je víceméně takovou zábavnou formou připomenout, že ta technika nejsou jenom velké cisterny a další speciální zásahové vozidla, ale že měla i svoji historii, od které se v podstatě do dnešní doby hasičina jako taková a technika neustále vyvíjí.
Vahadlové stříkačky, dnes už je to v podstatě předminulé století, nejenom minulé, předminulé století, ve kterém tyto vahadlové stříkačky byly běžnou součástí u tehdy začínajících dobrovolných sborů. To byla poslední reportáž tohoto zpravodajství. Nezapomeňte, že se právě koná Evropský týden mobility. Přehled všech doprovodných akcí naleznete na webu města Otrokovice. Na viděnou příště.